Bylo, nebylo. V jednom dávném království žili lidé i král v klidu a míru. V sousedních zemích však vypukla válka. Mladý král musel i se svým vojskem vyjet bránit svou zem. Nerad se loučil se svou mladou ženou, královnou, které se mělo brzy narodit děťátko. Věděl, že válka bude dlouhá a může při ní přijít i o svůj život. Odjel a zanedlouho po jeho odjezdu se královně narodila dvojčátka a oba to byli chlapci. Jeden ke druhému se však nepodobali ani ve tváři, ani, jak se později ukázalo, v povaze. Zdraví byli, rostli, ale ten, co přišel na svět o chviličku dříve a byl tedy starší, měl se čile k světu. Sotva povyrostl, byl co chvíli na dvoře nebo v zahradě. Rád také chodil do královských stájí, kde se mazlil s malým koníčkem a zářil štěstím, když ho čeledín na koníčka vysadil. Ten koník byl stejně starý jako on. Narodil se jako hříbátko zrovna v den, když se narodil malý princ. A tak už od malička spolu vyrůstali jako dva kamarádi. Mladší princ, jeho bratříček, byl takový, jak se říká, bojácné nedochůdče. Nejraději jen v komnatách, po kobercích hopkal, stále kolem matky se batolil a jejich sukní se chytal. Za nic na světě by sám na dvůr nevyšel, stále byl z něčeho ustrašený. Když bylo chlapcům na 7. rok, ozvali se z hradní věže dlouho očekávané radostné fanfáry. Král se vracel z války živ a zdráv. To bylo najednou radosti po celém zámku. A král sotva z koně se skočil, vesele volal. Ahoj, kde jste, moji milí? Kde jste, drahá ženo? Drahá ženo! A to jsou tady moji synáčkové, o kterých jsem jen od posla slyšel. Ach, pojďte, pojďte, ať vás všechny obejmu. Bože, jaké štěstí mě dnes potkává. Válku jsem vyhrál, živ zůstal a šťastně se shledávám s rodinou. Děti se s úctou dívali poprvé na svého otce a mladší se začal schovávat za matku. I starší tentokrát jen stál a s údivem se díval na otce. No tak přece, pojď sem, pojď, který z vás je starší a který mladší? Stalo se něco nevídaného. Královna v domnění, že se manžel ptá proto, aby věděl, který z nich má být jeho následníkem trůnu a příštím králem, předstrčila k otci na místo staršího prince svého mazánka. Ten však začal natahovat moldánky a jen se rozbrečel. Ale prosím tě, pojď blíž, přece bys neplakal a neboj se. A co ty druhý? Co ty? No, co stojíš tak celý zaražený? Budu vás mít přece oba stejně rád. A co řekl, to také plnil. Král miloval své syny stejnou měrou. Když ale princové dorostli do mládeneckých let, slyšel jednou ten starší a rozuměl už tomu, že mladší jeho bratr má být namísto něho budoucím králem. Přišlo mu to líto. A když si pak vyjel na svém koníčku, tiše si mu posteskl. Co mám dělat, můj zlatý koníčku? Bratra mám rád, ale také vím, že otcovým nástupcem mám být já. Jsem přece silnější a království, když bude třeba, ubráním. Co mám dělat, příteli můj? Nejraději bych z domova někam daleko do cizích krajů odešel. A tu se stalo něco nečekaného. Kůň promluvil lidským hlasem. Když se ti doma nelíbí, jdi do světa. Ale bez otcova dovolení nechoď ani na krok. A dám ti dobrou radu. Neber žádného sebou. A na jiného koně nesedej, než na mne. Bude to k tvému štěstí. Proboha, koníčku můj. Slyším-li dobře, ty mluvíš lidskou řečí.
Ty jistě nejsi obyčejný kůň. Ty jsi dobrý čaroděj. Jak je to možné? Kdo tě vybavil takovou mocí? Na to se neptej. Je mi určeno, abych byl tvým rádcem a ochráncem. Pokud mne neprozradíš a mé rady budeš poslouchat, dobře se ti povede. To ti rád slibuji. A teď hurá zpátky domů. A tak se rychle vrátili do zámku. Princ nemeškal a i hned se odebral ke králi. Otče, matko, jsem už dospělý a mám k vám velkou prosbu. Rozhodl jsem se poznat cizí země. Pusťte mě do světa. Co tě to, synu, napadlo? Je ti snad u nás zle? Je mi tu dobře, tatínku, ale už jsem tu všechno poznal, všechno tu znám. Rád bych poznal, jak žijí lidé i jinde. Za hranicemi království. Tu královna řekla manželovi, aby mu nebránil, že má svou hlavu. A jen ať jde zkusit své štěstí do světa. Budíš tedy, ale nepojedeš sám. Vezmeš sebou družinu vojáků na svou ochranu. Ale princ byl pamětliv koníkovi rady. Děkuji ti, otče, ale sám se všude ubráním. A nechci, aby mě všude s družinou hned za prince považovali. Stačí mi něco peněz a sám pojedu na svém koníkovi. Král tedy nakonec svolil, ale matce to bylo najednou přece jen líto a prosila prince, aby dal o sobě brzy vědět a vrátil se z té ciziny živ a zdrav. To vám rád slibuji, ale teď už mi dovolte, abych se šel připravit na cestu. Za nějakou hodinu už koník klusal s princem v sedle daleko za městem. Jeli pak ještě dlouho. Už jistě i hranice království překročili a princ stále nevěděl, kam ho kůň nese. Tu se kůň přece jen uhnul z prašné cesty a zamířil k lesíku, nad nímž strmá skála čněla. Když tam dojeli, kopnul kůň nohou do skály, ta se otevřela a oni vyjeli dovnitř. Byla tam připravená, pěkná, pohodlná stáj. Tady mě nyní nech a jdi do blízkého města ke královskému dvoru. Musíš se ale dávat za němého. Všechno, co bys chtěl říci, musíš ukázat rukama nebo písmenka naznačíš pomocí prstů. Však to dokážeš. Král tě do služby přijme, ale měj se na pozoru, ať se nepodřekneš. A když nebudeš vědět, jak dál, přijď si ke mně pro radu. Stačí na skálu třikrát zaklepat a ta se ti otevře. Mě tu vždycky najdeš. Teď si vezmi na sebe šaty venkovského chlapce a šátkem si zakryj jedno oko a jdi. Ale jak se mám u krále ohlásit, když nesmím promluvit? V bráně hradu potkáš komorníka. Dej si před ním pravou ruku na srdce, to, že si poctivý. Pak mu ukaž ruce, jakože s nimi dovedeš pracovat. A nakonec si polož prostřední prst levé ruky na čelo a pravou rukou luskni. To znamená, že nejsi hloupý. A teď už jdi a dobře pořiď. Tak se také stalo. Když komorník přivedl prince ke králi, ten viděl, že je němý. Zlitoval se nad jeho mladostí a přijal ho do služby. Brzy se přesvědčil, že dobře udělal, neboť ho může ke každé práci a službě potřebovat. Dokázal bys osedlat mého koně? Princ už chtěl něco říci, ale jen zamumlal. Král se usmál a brzy viděl, že hoch se opravdu dokáže postavit ke každé práci, ať už to bylo u koní, v zahradě, na dvoře nebo na lovu. Jednoho dne ho vyzkoušel i jako písaře. A když viděl jeho pěkné písmo a všechno bez jediné chybičky, zeptal se ho. Kde ses naučil tak dobře psát? Princ zas ukázal rukou kamsi dodaleka, pak s ní zakýval, jako když píše, a nakonec položil si prostředník levé ruky na čelo a pravou lusknul, že není hloupý. To už vím, že nejsi hloupý a rozhodl jsem se proto seznámit tě s mými dcerami. Pojď se mnou.
Škoda, že nemluvíš. Ale i tak bys jim mohl dělat společníka, však ty už se s nimi nějak domluvíš. Král měl 3 dcery, jednu krásnější než druhou. Nejstarší, to byla Zdoběna, druhá byla Budinka a ta nejmladší se jmenovala Slavěna. Princ na tu královu řečin zakýval hlavou, měl radost, že konečně pozná ty 3 princezny, o kterých už slyšel a z dálky je i viděl. Těšil se na setkání s nimi, ale trochu se bál, aby se při nějaké hře s nimi přece jen neprozradil a nezačal mluvit. Však také, když ho král k princeznám přivedl, nejstarší Zdoběna se ho hned zeptala, jak se jmenuje. Chlapec zase už jen tak chtěl něco říci, ale dostal ze sebe jen... Já. Princezny se rozesmály a od té doby mu všichni jinak neříkali než bajaja. Bajajo sem, bajajo tam, bajajo pojď s námi do zahrady, bajajo vylez na strom pro jablíčka a bajaja vždycky ochotně vyhověl. U těch 3 dívek byl teď nejraději. Král mu dovolil, aby s nimi na kraj lesa zašel. Vždyť byl němý, s šátkem přes oko a asi poloslepý. Králi ani na mysl nepřišlo, že by se některé princezně zalíbil a že by sám bajaja si začal na některou z nich myslet. Tomu také nevěřil. Stále cítil, že v tom chlapci je něco vpravdě rytířského. Dny a týdny utíkaly. Princezny si bajaju už dávno oblíbili a on jim byl stále na blízku. Naučil je vít věnce i košíčky z vrubového proutí, vázat růže do kytic, kreslil pro ně koně i ptáky, rozličné květiny, jako vzorky jejich vyšívání. Té nejmladší Slavěně ale sloužil nejraději. Co pro ní udělal, bylo vždy nejkrásnější a sestry v žertu bajaje už kádlili. Slavěna byla však činěná dobrota a nechala si všechno od sester líbit. V klidu pokojíku, který mu král vykázal, přemýšlel bajaja, jaký vzkaz a po jakém poslovi by domů k rodičům poslal. Zastesklo se mu najednou po domově a nejraději by krále požádal, aby ho na pár dní propustil ze služby a on sám se k rodičům podíval. Ale když přišel druhý den ke králi, našel ho s hlavou v dlaních celého ustaraného a zamyšleného. I zeptal se podle svého způsobu otazníkem vepsaným prstem do vzduchu, co krále trápí. Král pochopil. Milý hochu, jak se nemám trápit, což pak nevíš, jaké neštěstí a zkáza rodině a celému království hrozí, jaké 3 hrozné dny jsou přede mnou. Bajaja zavrtil hlavou, že neví. A sám se králova smutku polekal, ale král pokračoval. Tak ti tedy povím o svém trápení, i když vím, že ty mi nemůžeš pomoci. Před 10 lety, když byly mé dcerky malé, přiletěli k městu 3 draci. Jeden měl 9 hlav, druhý 18 a třetí, ten nejhroznější, měl těch hlav s tlamami plných zubů, dokonce 27. Žrali všechno na potkání. Kdo se objevil za branou města, zpátky se už nevrátil. Lidé jim nabízeli svůj dobytek, krávy i ovce, ale jim to bylo stále málo a pořád hrozilo, že přelezou zdi i brány města a pustí se do lidí. Co jsem měl dělat? Nikdo se proti ním ani mečem nemohl postavit. Ty obludy by ho jistě také zhltly. Dal jsem zavolat kouzelnici a ta, že mi snad poví, jak a čím ty obludy od města odehnat. Ano, přišla a řekla,
musíš jim slíbit něco, co máš na světě nejraději. A to jsou jistě tvé dcerušky, princezničky. Slib jim, že až dívky dospějí, budou jejich. Oni si dají říct, a i když těch hlav mají draci přes 50, třeba na ten tvůj slib zapomenu a nikdy se už tady neobjeví. Ach, to byl hrozný slib, ale byla v něm i naje. Souhlasil jsem s tou neslýchanou obětí. Má žena, královna, ale hořem zemřela. A dcery se o tom do dnešního dne nikdy nedozvěděli. Tehdy draci opravdu zmizeli a po celá léta po nich nebylo ani slechu. Už jsem doufal, že na slib opravdu zapomněli. Včera však přiběhl pastýř celý bez sebe, že draci jsou zase v té skále za městem, co kdysi byli, a že ukrutně řvou. Já, nešťastník, zítra budu muset obětovat své první dítě pro záchranu země. Pozítří druhé a nejmladší dcera má padnout v oběť třetí den. Co si pak počnu? Pak se těm dračím nenajedeným tlamám nechám sám sežrat. S výčitkami svědomí dál už žít nebudu. Ne. Potom už nechci žít. Tak bědoval král a Baja jemu v té chvíli ani nedokázal naznačit, co by se proti drakům dalo dělat. Ale vzpomněl si na svého koníka a ten mu jistě poradí. S touto myšlenkou šel Baja jak princeznám a snažil se je nějak potěšit. Princezny byly oděny v černé, smuteční šaty, jedna vedle druhé si stírali slzy a plakali nad svým osudem. Bajaja je chtěl utěšit a napsal jim na lísteček, že se jistě ještě najdou stateční rytíři, kteří je od draku osvobodí. Ale princezny pro pláč ani číst nemohli a Bajajovi nevěřili. Do smutku se zahalilo i celé město. Každý královskou rodinu litoval a nad osudem tří princezen kdekdo naříkal. Bajaja už na nic nečekal. Tajně opustil město a honem přes pole a lesík ke skále, kde byl koník ustájen. Třikrát zde zaklepal. Skála se otevřela a on vešel šťastný, že zas svého přítele vidí. Koníčku můj milý, přicházím k tobě o radu a pomůžeš-li mi, budu navždy šťastným člověkem. Ve městě panuje strach a smutek. Tři princezny mají být obětovány drakům a já je mám rád. Nemusíš mluvit dál. Všechno vím a rád ti pomohu. Přijď zítra ráno ještě za soumraku, dřív než vyvedou první děvče k drakovi. Řeknu ti, budeš moci draky přemoci. Opravdu? Děkuju ti, koníčku. Děkuju, budu tu včas. Moc ti děkuju. Děkuju. S velkou radostí běžel Bajaja do zámku a hned zase do komnaty k princeznám, aby je rozveselil. Moc se mu to nepovedlo a tak nakonec sám z toho smutný zašel do svého pokojíku, aby vyčkal do prvního, ještě setmělého rozbřesku dne. Strach, aby nezaspal, ani si nelehl. A dřív, než první kohout zakokrhal, byl už zase u skály a u svého koníka. Jsem rád, že jsi přišel včas. Budeš muset splnit velký úkol. Napřed však zdvihni kámen pod mým žlabem. Je těžký, ale ty to dokážeš. A vyjmi z jámy všechno, co tam nalezneš. Bajaja to hned všechno provedl. A z jámy vytáhl truhlu, z dubových pken a ocelovými pásy pobitou. Otevři truhlu a řekni, co vidíš. Vidím troje krásné šaty, rytířské přilby, dlouhý meč i postroj s uzdou na koně. Ty první šaty jsou červené, stříbrem a diamanty vyšívané. A k ním přilbice z lesklé oceli s bílým a červeným chocholem. A co ten druhý oblek? Dál tu jsou krásné bílé šaty,
zlatem vyšívané brnění a přilbice ze stříbra s chocholem bílým a zeleným. A ve spodu truhly jsou šaty překrásné, celé světle modré a také vyšité stříbrem a bohatě diamanty a perlami zdobené. Přilba má bílý a modrý chochol. A ke všem oblekům je tu jeden meč, ale takový, jaký jsem nikdy neviděl. Jeho pochva se také drahým kamením svítí. Vytaz meč z pochvy a zamávej s ním. Je delší než jiné meče, ale lehký jako pírko. A na jeho ostří raději ani nesahej, poranil by ses. A teď mě poslouchej. Všechny ty šaty a přilby jsou tvoje. Dnes vezmi na sebe ty červené, osedlej mě a vyjedem. Bude nejvyšší čas. Pojedem na prvního draka. Ale to ti povídám, nesmí se ho bát a ze mne nesmíš se sednout. Jen sekej do té příšery a spolehni na svůj meč. A teď si pospěš, ať přijedeme včas. Tak přikazoval koníček, než vyjeli ze skály. Kůň šel sám bez pobízení a na severní straně za městem se ukryli do hustého lesa. Zatím v zámku proběhlo první přesmutné loučení a zástup lidí vyprovázel princeznu zdoběnu z měst. Když byli blízko osudného místa a princezna uviděla draka, jak se sápe ze skalní díry, omdlela. V tu chvíli z nedalekého lesa tryskem páděl k ním kůň s rytířem v sedle, s barevným chocholem na přilbě a hned přikazoval. Zdvihněte princeznu a odneste ji do bezpečí. A sami tu také nepostávejte. Běžte pryč, máme tu cosi na práci. S radostí ho hned poslechli a usadili se dál na malém vršíčku, kde měli pěkný a bezpečný pohled k dračí skále. Princezna otevřela oči a v tu chvíli se otevřel celý vchod dračí skály a devítihlavá obluda vylezla celá ven. Drak se začal svými hlavami otáčet na všechny strany a hledal svou kořist. Pajaja nezaváhl, kůň přiskočil rovnou mezi dračí hlavy a jeho jezdec poprvé mávnul meče. Tak, první tři palice máš pryč. Kde jste další? Jen pojďte blíž. A švih! A další tři hlavy jsou dole. Aspoň poznáš, jaký mám meč. Vždy jednou ranou tři dračí hlavy skojí. To padly i tři hlavy poslední. Bajaja, když viděl, že drak už je neškodný, obrátil koně a ujížděli, odkud přijeli. S údivem za ním hleděla zdoběna a všichni lidé kolem ní. To bylo otázek, kdo to byl a kde se vzal. Nikdo na to nenašel odpověď. Rychle se princezna zdoběna s družinou vrátila do zámku, aby svou radost otci i sestrám vypověděla. O záhadném rytíři zachránci řekla. Tu i mladší sestry začaly doufat, že se i jim objeví včas záhadný a krásný rytíř a draky přemůže. Když se před nimi po chvíli zas objevil Bajaja ve svém prostém šatě, s radostí se mu se svou nadějí svěřovali. A Bajaja se jenom usmíval. Druhý den byla z města vyvedena princezna Budinka. Tak jako první den sestře, stalo se i jí. Sotva na místo přijeli, spatřili přijíždět rytíře, tentokrát s bílým a zeleným chocholem na přilbě. Ani dnes mu nebylo prostažené hledí vidět do obličeje. A nikdo by si ani nepomyslil, že by to mohl být jejich Bajaja. Ten ani koně nemusel pobízet, sám se dal do útočného cva proti drakovi. Princ zase jen mával mečem, tu vlevo, napravo. Vždycky tři hlavy drakovi utěl a po chvíli i tato obluda se zhroutila mrtvá na zem. Lidé začali radostí tleskat. Budinka se mu chtěla aspoň z díky poklonit, ale kůň s jezdcem se jen myhli kolem nich a zmizeli jim z dohledu.
V zámku se zas všechny princezny s otcem králem sešly a král jen litoval, že rytíř vždy hned zmizí a nelze ho ani pozvat na zámek a poděkovat mu. Ale nebyl ještě všem dnům konec. Podle králova slibu měla být obětována i nejmladší Slavěna. A na tu čekal drak nejhroznější. Tu princezna, když slyšela, jak všechno probíhalo, pravila. Vy jste, sestřičky, neměli ani čas rytíři poděkovat, ale já zítra, přijede-li i mne ochránit, kleknu před něho a poděkuji mu i za vás. A poprosím ho, aby se mnou na zámek jel. Věřím, že ho sem přivedu. Bajaja, který už byl zase zpět v zámku, se málem rozesmál. Začal se kroutit jako v tanci a dával tím najevo, jak se také na toho rytíře těší. Blázínku, ještě tu rytíře nemáte. Zítra pojedu ke skále také, abych sám viděl, jak je statečný. A Boh dá, že ho tady se Slavěnkou uprosíme, aby s námi do zámku jel. Ráno třetího dne vyjel tedy král s princeznou Slavěnou k drahý skále. Nebohé dívce se srdíčko strachem třáslo a stejně úzko bylo i králi, když pomyslel, co se s ní stane, jestli tentokrát rytíř nepřijede. Ale přijel. Z dálky od lesa už ho lidé poznali podle vlajícího barevného chocholu na přilbici. A kůň zas rovnou s rytířem k dračí noře. A kdyby lidé slyšeli, co si ti dva povídají, nevěřili by vlastním uším. Ani dnes se princi neboj. Drak má sice těch hlav tlamatých 27. Na každém krku sedí 3. Stačí sekat rovnou do krku a začni těmi uprostřed. V těch má drak největší sílu. S ostatními si pak už poradíš. Tu máš příšero, ochutnej, jak ostrý je můj meč. Raz, dva a ještě jednou. A máš dost. Teď pozor, pozor, se zadu jich jde na tebe dalších asi 10. Řekl kůň a sám uskočil tak, aby Bajaja hlavy několika rnami mečem skolil. Zbývající dračí hlavy se ještě chvíli sápaly na Bajaju. Plivali oheň, ale i s těmi si rytíř poradil. Jeho meč šel ještě několikrát švíhem vpřed a drak bez hlav klesnul do trávy. Byl mrtvý. Koník s rytířem na chvíli postáli, aby nabrali dech. V tu chvíli k ním král se Slavinou přiběhli a prosili rytíře, aby s nimi do zámku jel, kde mu díky vzdají a bohatou odměnou se mu odvděčí. Rytíř však ani zde slovo neřekl, potrhl trochu uzdou a jen zvířený prach polezním zůstal. Vrátili se tedy sami, ale šťastní, že i Slavěna je zachráněná. Král, že byl zbaven nešťastného slibu a všichni budou moci zase žít v klidu a míru. Zas bylo tedy na zámku i ve městě veselo. Ale kde je Bajaja, ptal se král. Vždycky po ránu, kdy dcery vezli k drakům, ten chlapec zmizel a přiběhl, když už bylo po všem. Snad se ze strachu někde neschovával. Bajaja se i tentokrát po chvíli objevil a jakoby nic vyzval princezny k učení tance. Všichni se teď zase usmívali. Král nařídil kuchařům připravit slavnostní oběd. Všichni i lidé ve městě se radovali a stále jen mluvili o záhadném statečném rytíři. Bajaja byl dál němý a ze všech lidí byl asi nejšťastnější. Bajaja dál pomáhal králi poctivou službou. Princeznám vymýšlel různé hry a taškařice. Zdálo se, že už nic nemůže skalit jejich pokojné dny. Leč ani tyhle dny klidu a míru netrvaly věčně.
Na draky se skoro už zapomnělo, když království postihlo nové neštěstí. Ze země za třemi horami, kde sídlil zlý král, přijel cizí posel a předal králi výzvu k válce. Zlý král chtěl 3 hraniční hory pro sebe a byl připraven si je válečnou silou přivlastnit. To král, otec 3 princezen, nemohl připustit. Hned dal Bajajovi rozepsat listy a poslové je roznesli na všechny strany. V listech zval král knížat a pány k poradě, aby s nimi rozhodl, jak nejlépe se útočnému nepříteli postavit. Když se panstvo sjelo a král je o pomoc ve válce požádal, slíbil těm nejstatečnějším své dcery za manželky. Kdo by nad takovou odměnou váhal? Vojsko tak bylo brzy pohromadě a král byl přichystán vést ho do boje. Poslední večer při večeři s pány, kteří své vojáky pod jeho velení přivedli, rozloučil se s dcerami a Bajajovi přikázal, aby dal na všecko pozor. Druhý den za svítání se vojsko vydalo bránit hraniční hory. Bajaja plnil všechny úkoly, které mu král přikázal. Princeznám se staral o zábavu i poučení, ale všem bylo bez krále teskno. Nikdo nevěděl, jak si jeho vojsko ve válce vede. Strachovali se o krále, ale z bojiště stále žádné zprávy nepřicházely. Tu Bajaju napadlo, aby zašel zase za koníkem. Ten snad by mu mohl něco o králi povědět. Ulehl s hlavou ve dlaních a dělal nemocného. Když mu chtěla Slavěna doktora zavolat, odmítl to, že si sám do hájku za město pro léčivé byliny dojde. Princezny ho měli za blázinka, ale nechali ho odejít. Bajaja však z háječku zamířil přímo ke skále, ke svému věrnému koníkovi. 3krát zaklepal na skálu a koník ho uvítal slovy. Dobře, že jdeš. Je nejvyšší čas. Královo vojsko pod velkou přesilou prohrává. Neváhej, vezmi na sebe bílé šaty, brnění a meč a já už tě ke králi dovedu. Pojď, pojď, pojď. Bajaja mu radostí zlíbal lisinu na hlavě. Rychle se oblékl, nasedl na koníka a vyjeli. Jeli celou noc, v níž král dával rozkazy k poslední bitvě. Vypravil i jednoho z vojáků jako posla domů k dcerám a s nařízením pro Bajaju, co vše se má státi, kdyby v boji padl. Ráno se stavili zbytek vojáků v šiky a vyrazili proti přesile. Trubači troubili, bubeníci bubnovali, střely počaly létat z obou stran, veliký křik a hlomus se všude rozléhal. Tu se do středu nepřátelského vojska přítil malý rychlý kůň s rytířem v bílém šatě a bělomodrým chocholem na helmici. Rytíř hned dlouhým mečem začal rázně do cizích žoldáků sekat. Těm se zdálo, že snad nějaký ďábelský duch do nich kýjem mlátí. I královi vojáci, když to spatřili, hned statečnému rytíři se po bok postavili. Nepřátelé začali couvat. A když bílý hrdina i jejich vůdce zlého krále z koně sradil, dali se všichni na útěk a prchali jako stádo bez pastýře. Zlý král se však na zemi ještě ve smrtelné křeči po rytíři ohnal mečem a lehce mu zranil nohu. Jeho bílé roucho mu krev do ruda zbarvila, ale zlý král byl mrtvý. Jakmile to král, otec 3 princezen, spatřil, seskočil z koně, roztrhl svůj plášť a rytíři nohu nad kotníkem zavázal. Ten však stále v sedle svého koně jen pohledem poděkoval za obvaz, pobídl koně a byl ten tam. Zmizel tak rychle, jak se objevil. Král si uvědomil, že je to ten samý rytíř, který už draky pobil a jeho dcery zachránil. A ani tentokrát se mu nepodařilo za pomoc poděkovat.
Na druhý den se vítězný král vracel s velkou slávou domů. Všude ve městech ho s jásotem vítali a doma na zámku princezny se samou radostí rozplakali. Utřete slzičky, mé drahé dcerky, hlavně, že jsme zas všichni pospolu. A co ty, můj správče Bajajo, jak jsi řídil dům, když jsem byl pryč? Musíme ti žalovat, otče, na tvého Bajaju. Byl neposlušný. Začal stonat a odmítl lék od našeho lékaře, že se sám vyléčí, a do hájku utekl pro nějaké byliny. Nepřišel noc a den. Když konečně přišel, byl celý schvácený, na jednu nohu kulhal a ještě teď je víc nemocen, než byl dřív. Král se na Bajaju obrátil, ten se však jen usmál a zatočil se na patě levé nohy, aby ukázal, že mu vůbec nic neschází. Dobře, jsi zdrav, postarej se zas, aby kuchaři připravili velkou hostinu. Cerušky si při ní vyberou za manželi pány či knížata, kteří mi věrně po boku v boji stáli. Škoda jen, že tu není ten nejudatnější, který vás draků zbavil a mě vyhrál válku. Tu Slavěna promluvila za své sestry. Tatínku, a co když ten bílý rytíř přijede a jednu z nás si za manželku vyvolí? Oh, kéž bys měla pravdu, dcero, ale já musím plnit své sliby. Sám nevím, kterému knížeti vás dát. Vy si budete muset sami vybrat. Je jich pět. Budete mít tedy z čeho vybírat. Každý z nich mi v boji statečně pomáhal. Budou to dobří manžele. Tatínku, jak si máme vybírat, když pány neznáme? A když jednoho zvolíme, druhý se urazí. Ať rozhodne los, nebo nějaká šťastná náhoda. Dobře, tedy jinak bude. Král se pak obrátil k družině knížat. Přátelé moji, jak jsem vám slíbil, vy, kteří mi budete ve válce nejvíce pomáhat, dostanete jednu z mých dcer za ženu. Vás je ale pět a já mám jen tři dcery. Proto bych nerad někomu ukřivdil. Myslím, aby za nás rozhodl osud. Šťastná náhoda. Postavíte se, prosím, do řady a každá z mých dcer schodí z balkónu zlaté jablko. Ke kterému z vás se jablko zakutálí, ten se stane manželem princezny. Ha, jste s tím svolni? Všichni souhlasili. Král to oznámil i dcerám a i ty se s tím museli smířit, aby otce v hanbě nenechali, že královské sliby neplní. Odešli do svých komnat, každá si oblékla ty nejhezčí šaty, vzali zlatá jablka a vyšli na balkón. Pod balkónem už stála řada knížat a mezi diváky u samých knížat postával i Bajaja. Nejdříve hodila své jablko z doběna. Jablíčko se kutálilo rovnou k nohám toho němého diváka. Bajaja udělal krok zpět a jablko se dokutálilo k nohám hezkého mladého knížete. Ten je s radostí zdvihl, uklonil se princezně zdoběně a z řady vystoupil. Potom házela budinka a jako předtím jablko si to zamířilo k Bajajovi. Ustoupil opět o krok a udělal tak jablku cestičku k druhému sličnému pánovi. Ten se pro ně rychle sehnul a pak vítězně pohlédl k balkonu na vyvolenou nevěstu. Na řadu teď přišla Slavěna. Chvíli váhala a pak jablíčko schodila, jako by o něj nestála. Zlaté jablko se nyní zastavilo přímo před Bajajou. Ve mžíku je ze země sebral a rozutíkal se na balkon, kde před Slavěnou klekl a ruku jí líbal.
tebe, němého, si mám vzít za muže? Mám tě ráda, ale za manžela tě nechci. Vytrhla se mu a běžela do svého pokoje, kde padla na lůžko a hořce se rozplakala. Král se zlobil, co se ten bajaja vedle knížat motal. Páni knížata, na které se jablíčko nedostalo, reptali. Ale co se stalo, nedalo se už odestát. Osud tak rozhodl a nedalo se už nic napravit. Na to byla převeliká hostina, při níž se stoly dobrým jídlem a poháry vína prohýbaly. Princezny zdoběná budínka už seděly vedle svých ženichů, jen Slavěna chyběla a nechtěla vyjít ze svého pokojíku. A bajaja? Ten také někam zmizel. Král pak, chtěje rozptýlit chmurnou náladu, oznámil, že dal připravit velké rytířské klání. Při něm odvážní rytíři budou na koních a s dřevci v ruce soutěžit, kdo dříve toho druhého z koně srazí. Když se Slavěně doneslo, co se bude dít, objevila se také u stolu, nechtěla o tu podívanou přijít. Když byla první dvojice rytířů připravena a klání mělo začít, přiběhla od brány stráž a králi hlásila. Venku je rytíř na malém koni a žádá, aby byl ke hře také vpuštěn. Král svolil a na písčitou planínku vjel na koni rytíř v modrém a stříbrném šatě, na hlavě s přilbou, s vlajícím barevným chocholem. Přece se k nám vrátil. Je to náš zachránce. Jen aby nám zase hned nezmizel. Rytíř se uklonil králi, princeznám i pánům a připravil koně k prvnímu klání. Srážel jezdce jednoho po druhém hned při prvním setkání jejich koní. Když neznámý rytír srazil posledního soupeře, byl jasným vítězem. Král se obrátil ke Slavěně. Běž a ozdob ho vítěznou královskou šerpou. Slavěna ochotně vyskočila, seběhla dolů a nesla rytíři nejvyšší cenu. Zlatý pás. Rytíř před ní klekl a ona mu zavěsila tu zlatou stuhu přes rameno. Děkuji ti, statečný pane, za sebe, za sestry i za tatička krále. Škoda jen, že tvou tvář zakrývá hledí přílbice. Nevěsto krásná, ještě dnes se spolu uvidíme. Král i další dvě nevěsty sešli dolů, aby rytíře pozdrželi a za vše se mu odvděčili. Ten ale v rychlosti na koně nasedl a kůň vyrazil branou tak, jak přijel. Přece nám zase prchnul. Nestihli jsme ho. Co to je, co ho od nás stále žene? Jakoby nesmírné tajemství před námi skrýval. Slavěna myslela už jen na slova, která jí rytíř před chvilkou pošeptal. Nevěsto krásná, ještě dnes se spolu uvidíme. Otci však ani sestrám o tom nic neřekla. Nastal večer. Měsíc se mezi mraky prodral. Za městem v lesíku si zas bajaja s koníkem povídali. Teď svlékni svůj rytířský šat a vezmi na sebe všední oblečení. To rytířské roucho a co k tomu patří, vezmi sebou do zámku a ukryj. Budeš ho ještě potřebovat, až princezna Slavěna tě za manžela přijme. Jdi ke své nevěstě. Jdi. A zůstaň vždy takový, jaký jsi přišel. Mé tajemné kouzlo končí. Dnes mizí i má stáj ve skále. A i já musím zas jinde sloužit. Ty už mě nebudeš potřebovat.
Rád jsem ti pomáhal. Jdi a zůstaň poctivým člověkem. Vajaja políbil věrnému koni lisinku na hlavě, pohladil ho po krku a poděkoval mu za vše, co pro něho koník udělal. Ten vesele zařechtal a ve chvíli zmizel za lesem. Princezna Slavěna dlela zašlená ve svém pokoji. Tu Bajaja potichu vešel a stejně tiše se zeptal. Ty se hněváš na svého ženicha, že před ním zakrýváš svou tvář? Ty nejsi můj ženich. A cože najednou mluvíš? A přece jsem. Před tebou stojí tvůj dodneška němý Bajaja. Ten, co ti nejhezčí květiny ze zahrady nosil. Který zbavil tebe i tvé sestry zlých draků a králi ve válce pomohl. U mne se zastavilo tvé jablko. Já jsem tvůj ženich. Ty se jen za pravého hrdinu vydáváš. Jak tě mám přesvědčit? Copak si mi dnes nedala ten zlatý pás? A já ti přitom snad nezašeptal, nevěsto krásná, ještě dnes se uvidíme? Teprve teď Slavěna uvěřila a všechno pochopila. Bajajo, můj drahý. Pojď, představím tě hned otci jako svého budoucího manžela. Počkej, prosím, ještě chviličku. Jen co se ve svém pokojíku na tu slávu trochu lépe obléknu. Za chvíli už oba vešli do hodovní síně, kde ještě král s přáteli víno popíjel. Bajaja byl oblečen ve svém rytířském šatě se zlatou stuhou přes prsa. Všichni v údivu zmlkli a Slavěna otci i všem kolem oznámila. Tak, to je můj pravý, vyvolený ženich, kdysi němý Bajaja. Právem zvedl mé zlaté jablko. To bylo překvapení pro všechny. To bylo najednou radosti po celém zámku. Král už nepochyboval, že Bajaja je ten tajemný rytíř, ale přece jen chtěl vidět tu zraněnou Bajovu nohu, kterou mu v boji obvázal. Rána byla už skoro zhojená. Sláva, je to on! Teprve teď nastala ta pravá pohoda. A Bajaja vyprávěl o svém kouzelném koníkovi s lidským hlasem. Brzy se konaly tři svatby princezen a Bajaja hned po svatbě odjel už se svou ženou Slavěnou domů do otcova království. Sotva však na místo dorazili, viděli, že celé město je černým suknem zakryto. I zeptal se princ lidí. Co znamená ten smutek všude? Zemřel snad král, můj otec? Tu řekli mu lidé popravdě. Zemřel nám mladý následník trůnu, který už měl brzy po otci království převzít. Od dětství byl princ slabý a často nemocen. Před týdnem jsme ho pochovali. Král s manželkou teď i druhého syna ve smutku oplakávají. Když to Bajaja slyšel, pobídli koně, aby co nejdříve v hradu byli a on mohl své rodiče v tom smutku ukonejšit. To bylo shledání. Královští manželé radostně vítali Bajaju i jeho ženu Slavěnu. Prvního syna měli už dávno za mrtvého, když nedal o sobě tak dlouho vědět. A toho vyprávění, co bylo. Do hradu se zas přestěhovala radost. Černé sukno bylo staženo a namísto něho zavlály všude bílé, červené a modré prapory. Princ Bajaja se stal brzy králem a se Slavěnou tam pak šťastně žili dlouhá léta. A ve vzpomínkách lidí tam žijí.